Ale jo? Ale po Vupici musí být to nějaký ledový nájemnok, anebo horkou. Ještě nejlíp teda... Poměrně rychlé tempo a roztažené sedmičlené pole. Tannhäuser z Borger-Murzova diktuje tempo tak, jak jsme u něj byli v jeho úspěšný dosti zvýkonské sezóny zvyklí. Na druhém místě zhruba deltu, za ním je to druhý Montego Bay, třetí Renino společně s Laranem. V kontaktu s hlavním polem ještě Addison, naopak debitující kosmetik ztrácí několik délek na hlavní balí koní. Na začátku protihlé rovině tedy pořadí Tannhäuser, Aurora, Montego Bay, Laran, Renino na průměrné páté pozici společně s Addisonem a mimo kontakt potom poslední kosmetik. Ke konci protihlé roviny má Tannhäuser stále zhruba deltu a půl dobru na druhou Auroru. Na třetím místě tam číhá Fusco Montego Bay, čtvrtý Laran, pátý Renino a Addison v kontaktu s řecemi dostane před Renina. Naopak ztráta posledního posledníka narůstá. Po těch oblouku před svou rovinou tam se stále první Aurora druhá, třetí Montego Bay a po kontaktu se snaží Addison. Ten se posunul na čtvrté místo před dvojici Renino a Laran. Po něm v cílové rovině a podél bariéry tedy na první pozici Tannhäuser už to dává Montego Bay, další Aurora, Addison a Renino na přístupě, je to krásný souboj, je to kolik věcí. A tady je to Montego Bay, Renino na tady je třeba Pane, vidíte to Larana, další pořadí potom Aurora a kosmetik. Ještě celý cykl. Ještě to pořadí.